Víte, mám rád klávesnice. Protože jsem si docela dospořídil, tak se na ně dneska podíváme. Začnu s levnou klávesnicí za 600 korun, postupně se dopracuju k drahý klávesnici za 3,5 tisíce, a dokonce se podívám i na moji vlastní klávesnici, kterou jsem si nedávno postavil. Jdeme na to. Začnu vlastně mojí úplně první klávesnici, kterou jsem v životě měl, a to je... Nevím teď, bohužel. Je to membránovka, jak jsem říkal, asi za 600 korun, vím, že ji používal Peťan a to je vlastně asi tak nějak všechno. To je taková ta typická herní klávesnice, kterou si koupíte normálně v kamenném obchodě. Asi jde trochu slyšet, že z ní nejsem úplně na větvi, ale je tady jedna věc, která se mi tady docela dost líbí. Proč nejde mezerník? Co to je? Dobře, než tady bůh ví, co ovládlo počítač, tak jsem chtěl mluvit o tom, že se mi na tady ty klávesnice docela líbí tyhle ty makroklávesy. Asi jsem starý, ale prostě mě to přijde dobrý, mi tady to po ruce. A on už je tady, to je fakt skvělý, dej si odjezd. Jo, to jak možná mohl stihnout. Jo, no, nebo ne, vole. Ale jo. No, super. Tak, teď bych mohl udělat nějaký jako profesionální triček, ale nevím, jestli mi to úplně vyjde. Asi spíš ne. Jo, možná jo. Bylo by optimální, kdybych jako nezdech s těma diamantama, to by mě úplně nezlepšilo náladu. A pak tohle to mě docela jako těší už. Co tady je pro mě teďka asi největší problém, tak je ten full size layout, protože už jsem nějakou dobu zvyklý na menší klávesnice, což se jako uvidí za chvilku. Aha, vybruje mi telefon, ale já necítím nic. Je. Nečekaný, fakt nečekaný, hele. Vím, že mám ještě jeden. Dobře, dál tady máme moji první mechaniku, což je teda docela dost používaná SPC Gear GK 550 Omnis. Reálně by mě zajímalo, kolik lidí, co kouká na tady to video, tuhle klávesnici má doma. Protože vím, že jednu dobu jsem to fakt viděl, ne že u každého, ale mělo to fakt hodně lidí. Což se upřímně ani až tak nedivím, protože ta klávesnice stojí nějakých 1800 korun, nebo teď už je to asi... Nevím, ale vím, že nějak za tuhle cenu byla. Rozhodně nezní nejlíp, nemá nejlepší funkce, ale myslím si, že jako na začátek to není úplně nejhorší kus. Jinak si myslím, že už se dneska tato přesně varianta neprodá, prodá se nějaká novější, která je snad ještě levnější teďka, takže není důvod se jako kupovat tuhle. Jinak keycapy se na to mám, nejsou ty, které se tam defaultně dávají, to asi není až tak nečekaný, ale jenom upozorňuji. Mám na tom černý Razer keycapy a potom tam mám ještě tyhle dvě žlutý klávesy, nebo žlutý oranžový, nevím. Ty žlutý klávesy jsou z jednoho keycapsetu, ke kterým se dostanu deal. Dobrý, já jdu zabít toho, kdo mě tady šel otravovat. Kolo dvě, vole. Kam letím? Dobře, třetí kolo, proč ne? No něco jsem se tam pokoušel teďka udělat. Každopádně tady přítel bílej už to má za sebou. Sorry, mushroom cow. Co to je, vole? Mě ještě zabije. No, skoro. Doufám, že mě tady nepůjde zabít Yeon Profesionál. Chápete, to byl takový vtípek. Tak doufám, že má fireball. Že já ho přehčiju. No teď zdechnu. Ty vole. Já se... Další klávesnice, kterou tady máme, HyperX Oli Origin Score. Ta klávesnice se prodává za 2,5 tisíce, někde okolo toho většinou. Prodává se v různých layoutech, ve všech switchových variantách, jsou tu jejich vlastní HyperX switche. Já tady mám teda ty Aqua, což jsou ty taktilní. Opravdu bych si k téhle klávesnici nebral double shot keycapy, nebo teda double shot. Pudding keycapy, takový ty prostě co svítí z boku, protože ten svit je fakt hodně silný. Jinak je to docela v pohodě, zvukově to asi má nějaký mouchy. Já jsem se to teda trošku vytunil, takže to zní líp než stock, ale ani tak to není nějak extra skvělý. Pokud by vás zajímalo, co jsem tady dělal za mody, dělal jsem tady tape mod, trošku jsem si lubovat stabilizéry a to se mi nějak nepovedlo. No a pak jsem u toho zrušil obě dvě letky. Ohledně keycapu, ty tady mám teda opět všechny možný, tady mezerník s tamto keycap setu, o kterém jsem před chvilkou mluvil. Je, teď já. Co to? Do toho tady mám ještě kombinaci bílejch a černých Razer keycapů, těch stejných, co jsem tam měl před chvílej. Co tady ten blázen furt dělá, mě to docela zajímalo jako. Ale kámo, tvoje datum spotřeby už je u konce, to byl takový vtípek a taková jako reference na to, že je po něm. Jejda. Jdu pryč, čau. Jo, ono kdyby se třeba nelagoval jak hovado, tak by to mohlo být možná něco lepší, ale to prostě ne. Tak. To je hezký. Říkejte mi týpek, co má Protection 3. Jo, já jsem se asi mohl možná nastavit oheň, abych ho třeba viděl, že hořím. Proč ho nemůžu hitovat? Co to asi je? Už se našel.
Co to je furt? Další klávesnice tady máme Razer Huntsman Mini, což je asi celkem jasný, že bude ta nejdražší klávesnice za tadyto video. To mám konkrétně Razer Optical Purple. Co jsem teďka koukal na CZC, tak se prodala za asi 3 500. Já ji mám naštěstí z bazaru asi za litra, protože mě zajímalo, jaká bude. Normálně bych se asi úplně nekoupil. Důvod, proč vlastně stojí tolik, je vlastně teda hlavně díky optickým switchům, které tady jsou použitý. Optický switchy fungují na trošku jiném principu než klasický mechanický. Tímco mechanický zaznamenává signál nějakým kontaktem, tady ta klávesnice ho zaznamenává přerušením paprsku světla, takže to je vlastně rychlejší a trošku spolehlivější, je to asi stejný jako u mojí myši. Z těch věcí, co se mi tady nelíbí, jednak asi to, že ta klávesnice je fakt jako vysoká. Já mám teda danou teďka na nožičkách, abych to mohl tak nějak jako aspoň trochu komfortně používat, protože jinak je hodně prostě vysoká. No a potom taková další věc, která je tady celkem evidentní, tak je to, že to je 60% klávesnice. Co se týče těch optických switchů, s těma se mi hrálo v pohodě, nebylo to nic jakoby šílenýho, ale co jsem s tím hrál Fortnite, tak to bylo prostě v pohodě. Proč po mě jde zase nějaký diamantový týpek a proč je to tady buguje někde? Dobrý, no tady to asi končí, tahle stará on takový dojem, protože tady po mě letí nějaký blázen. Moment. Já už tady ale nejsem asi tuhle. No jako finální tady teda máme můj custom klávesnici, kterou jsem stavil asi na začátku tohohle měsíce, mám takový jeden. Ohledně komponent, co jsem tam použil. Použil jsem teda, myslím, že Nextime 75, bylo to od firmy Apple Maker, moc jsem to nepochopil. Nejzajímavější asi na tady té desce bude jednak fakt, že je tady tohle sto, což je prostě věc, kterou mám strašně rád. Ale si ještě to o něco zajímavější budou hot swap switche, nebo switche vlastně ne, hot swap PCB, je ta deska v tom, což vlastně znamená, že normálně, když chcete z klávesnice vyndat nějaký switch, tak musíte co rozdělat, odpájet ho, a je to takový otravný, tady vám vlastně stačí akorát takový malý nástroj a je to venku. Díky tomu, když s tím chcete dělat nějaký altry a nějak to upravovat a tak podobně, tak to je prostě jednodušší o něco a prostě celkově se to hodí mít. Haha, jako switche jsem se tady rozhodl použít Gator on Black, který jsem zrovna našel na CZCčku ve slevě. Obecně Black switche jsou takový těžší lineáry, těžší než prostě třeba Redka nebo takhle. Samozřejmě každá firma si to může určit podle sebe, ale tady to takhle prostě funguje. Switche mám nalubovaný, díky tomu to zní o něco trošku líp. Řekl bych, že jsem to možná trošku přeluboval, ale mohlo to asi dopadnout ještě mnohem hůř. No a potom tady mám ještě, myslím, že 9009 Retro Keycap Set, nebo jak takhle se to jmenuje. Je to vlastně ten děsně tajemný keycap set, který tady figuroval už těch dvou předešlých klávesnic, těch barevných klávesnic, to tady bylo vlastně k tomu. Mně se to nelíbilo. Co se týče módu, jak jste mohli před chvilkou vidět, tak jsem tady taky udělal pár. No, teď jsem to pěkně Konkrétně jsem tady teda udělal Band-Aid mod, nebo jak se tomu říká, kdy prostě dáte pod stabilizátory klasickou náplast, aby se mi hejbali a znělo to trošku líp. Potom jsem tady udělal Packing Foam mod, kdy prostě vezmete tu pěnu, ve který vám to přijde, dáte to vlastně pod ty klávesy, nebo jak to říct. Problém tady toho módu, na který jsem narazil, je vlastně ten, že vlastně ty switche musíte propíchnout krsto. A je tam docela jako velká šance, že se vám vohne pin. No a poslední mod, který jsem tady dělal, tak byl opět tape mod, kdy vezmete takovou tu pásku a oblepíte s tím desku, aby to mělo něco lepší zvuk a zvýraznilo to vlastně zvuk těch switchů.
Tak, finální cena této klávesnice i vlastně s dopravou a všema těma věcma. Celá deska byla myslím za nějakých 1600 korun, switche byly myslím za 900 a keycapy byly myslím nějak za 700, něco okolo toho asi. Takže vidíte, že to není úplně nějaká vyloženě levná záležitost, ale jednak je tady celý ten proces, který třeba i mě docela bavil. Když nepočítám nějakých pár momentů, kdy se mě něco úplně nepovedlo, tak mě to opravdu bavilo. Než dát těch třeba 500 Razerů, tak si myslím, že je lepší si z toho postavit něco svýho. Vy si opravdu můžete vybrat, co přesně si tam dáte za věci, můžete si to udělat podle sebe. Mě se teďka možná říká, proč se v tomhle videu neobjevila jednak HyperX Alloy Elite a jednak Vulkan TKL, což byly dvě klávesnice, které jsem dřív používal. U HyperX Alloy Elite se vlastně mezerníkem přepíná RGB, nějak se to tam blbě propojilo a moc to nefrčí. No a u Vulkan TKL jsem hrál Ranked Skywars a je asi celkem jasný, jak to potom dopadlo. No konec už. Už mě to nebaví moc. No to nevím, jestli byl úplně nejchytřejší, hele. Tak a to je právě na konec. To bylo pro tohleto video všechno. Takže dejte like, dejte odběr, pokud jste to nedali. A čus.